země od komunistického bloku, které přijaly nějakou restituční legislativu, církve a náboženské osoby, náboženské společnosti, jako právě osoby v podstatě jediné téměř nespochybnitelné. Kompenzovali, respektive restituci provedli, a to i v těch zemích, které jinak vůbec té restituční předpisy nepřijaly, jinak fyzický majetek fyzickým osobám nevydával. Stejně tak Slovensko, které bylo ve stejném příběhu jako Česká republika na začátku 90. let a pak se osamostatilo, samozřejmě historicky první majetku provedlo. Takže abychom se v tomto stylu nepletli. Já už se nechci dostávat do té diskuze prvorepublikové a josefínské, protože mi připadá úplně absurdní a jsou to takové jako právně filozoficko historické úvahy, které nemají žádný základ a zejména pro rozhodování ústavního soudu nemají už dokonce ani žádný smysl, bych řekl. Snad s jedinou poznámkou. Nový občanský zákoník, který jsme tady schvalovali na podzim, jeho hlavní teoretici, zejména profesor Eliáš, jednoznačně dokládají, a pamatujeme si to z mnoha seminářů, takzvanou elasticitu vlastnického práva. Vlastnické právo se rozleze všude, tam, kde není omezeno. Kde není omezeno, kde si stát na něj nějaká omezení nevymyslí, pokud taková omezení zmizí, tak tam se vlastnické právo každého vlastníka rozprostře dále. V tom je jeho základní chyb, a proto myslím, že není žádný problém přijmout to, i když možná nějaké kontroly za první republiky existovaly, to neznamená, že mají existovat. V řadě dalších věcí se vyjadřoval pan náměstek, já si myslím, že zejména některé propočty mi připadají lehce legrační, pokud se dokazuje, že majetek je naceněn o 75 až 105 miliard korun, anebo teda minimálně o 54 miliard korun, když celková částka, která má být kompenzovaná, 59 miliard. Pro mě to připadá jako malinko úsměvné, v čem je tento majetek nadceněn. Jestli je nadceněn odhad toho, co stále bude vydávat, to možná, že je, ale to přece nikomu nevadí. To jako může být nám, ne, vydáváme fyzický majetek, který je, jestli stát si udělal špatně odhad, svůj neprospěch, že toho majetku bude vydáno za menší peníze, to přece státu v žádném případě nemůže vadit. Já si pamatuju tu fatální argumentaci, která tady běžela před 4 lety, kdy všichni tvrdili o problém 44 korun za hektar zemědělské půdy. Pak se řekl, zemědělská půda se bude vydávat a hektary krát 44, metry čtvereční krát 44 korun se odečekují. Překvapivě církve nezaprotestovali, nezdálo se, že to nějaké strašně nevýhodné, nezdálo se, že jsme jim sebrali jejich fatální zvýhodnění. A dobře, možná, že teda vydáváme majetek podle nějakého kritéria, které je nám zde roseno o 10 miliard menší rozsah majetek. Ale to nic nemění na to, že se vydává majetek, který není v zákoně specifikován tím, kolik ho bude. Ale je v zákoně specifikován kritérií, tak jako byla vždycky restituční legislativa. Vlastnili, měli vlastnické právo, vlastnili v rozhodném období, existují nezákonné, z hlediska ještě zákonářství, nezákonné postupy, který tento majetek odhodil. To je přece kritérium toho zákona, proto také pokládám za naprosto absurdní veškeré diskuze o tom, že se bude vracet něco, co církve nevlastnili, když paragraf 2 jednoznačně říká, to se nevlastní. Jako, nevím, proč někdo na tuto diskuzi ještě ochoten dneska přistoupit. Některé ty drobné technické věci paní kolegyně Nebrové byly vyjasněny. Já navrhnu na závěr obecné rozpravy ještě přerušení této rozpravy, abychom prošli některé ty technikály, které nám zazněli, a abychom si zodpověděli ještě jednu otázku, kterou pokládám za poměrně ze svého hlediska poměrně zásadní. A to je právě otázka neprolomení Benešových dekretů, která dobře víte, že se tady všude snáší někde ve vzduchu, že ten návrh
po sněmovně koluje, týkající se zejména německých rytířů, ale také řádu remonstrátů a některých dalších církevních právnických osob, a která je paragrafem 8 písmeno H z největší pravděpodobností vylučována z působnosti tohoto zákona. Já to nepokládám za správné sám ze sebe, protože se domnívám, že stejně tak jako v ostatní restriktivní legislativě, tam, kde došlo i na základě předpisů přijatých před 25.48, ale na základě nezákonného postupu uplatněného po 25.48 v důsledku nastolení komunistické moci, kde došlo k zabavení majetku, tak mám nic vědět, tak jako bylo vydáván fyzickým osobám, vydáván je osoba světěvů. Ale tohle je věc, která chápu, že vláda na ní měla jiný názor, já ho nemám, já se prostě domnívám, že pokud máme znalosti o tom, že opravdu ty postupy po 25.48 byly z hlediska tehdejšího nezákonné, takže má být náhradě toho vás. To je vlastně důvod, pro který bych chtěl předložit tady ještě jednu studii právě k německým rytířům, abychom si ji rozmysleli do příštího hlasování, aby případně byly taky promyšlené návrhy, tak jak byly předložené a další. Poslední poznámka, která se snad týká návrhu pana kolegy Tejce, vypuštění paragrafu 15 a 16. Já rozumím, že navrhl vypuštění finanční náhrady, i když to nepokládám za správné a vyslovám samozřejmě také, byly nevydatelné věci nahrazovány a byla ta náhrada za dědění a mrtí, například zemělské půdě a další věci. Nicméně to vede k tomu, že vypuštění paragrafu 16 znamená, že nedochází k dohodě mezi státem a církvemi. O tom, že církve již víc dalšího uplatňovat nebudou. A to je přece podstatný parametr tohoto zákona. Samotné vydání bychom mohli udělat tím, že budeme jenom mlčet a počkáme, až to soudy udělá. Bude to neuvěřitelně drahé pro stát, ale můžeme jenom mlčet a vyčkávat a počkat, až to na základě rozhodnutí a nálezu ústavního soudu postupně udělá. Cílem tohoto zákona je současně dospět situaci, když bude a krátkém čase, co se vydalo, co se nevydává a tím pádem je použitelné pro rukony obce a kraje, které jsou tady tak často zmiňovány, a současně zrušit zákon o hospodářském zabezpečení církví, nahradit to tím výběhovým modelem, který bude znamenat, že po čase dojde nikoli v obluce státu a církví, ale k tomu, že kultovní život církví přestane být závislý na dotací ze státního rozpočtu. Že platy duchovní přestanou být vyplácet ze státního rozpočtu. To je přece podstatným prvkem tohoto zákona. Nikoli vydávání majetku, ale tento konglomerát věcí. A proto, abychom to mohli udělat, tak podle mého názoru je nezbytně nutné, aby tam byl paragraf 16, abychom nepokračovali dalších 10, 15, 20 letech příběhů, kdy budou probíhat soudy. Takže jenom, když někdo navrhuje vypuštění finančních kompenzací, co tím vlastně chce do budoucna říci, jestli chce říci, že budou pokračovat spory o to, co mělo být ještě vydáno, jestli to nemá vypláce na hraně šlo. Děkuji, paní kolegyně Merkelová. Ještě jenom krátkou poznámku. Dvě poznámky, jednak k tomu omezení toho k zániku toho zásadního práva. Já si myslím, že je to pravda, co říkáte, že by to vlastně omezovalo majetek toho restituenta. Na druhou stranu si myslím, že není možné přenést tu zátěž na toho věřitele. Takže myslím, že by tam mělo být, že tady je, že povinná osoba závazek zajištění zástavným právem vypořádá, a pak je tam zvětec nebo je jinak zajistí. Já si myslím, že by to mělo být zpřesněno, že by tam mělo být uvedeno, že kdo zajistí tak, že zřídí zástavní právo na jiném svém majetku. Protože jinak bychom
mohli být situace, že zde vznikne nová křivda, protože nebude to zajištění tak požadované původní výši. Ještě malinkou poznámku k tomu vlastnictví, jak se tady odpovídá ta debata. Jenom v tom paragrafu 2 písmeno A je tady uvedeno, že se vydávají věci, které byly, nebo že původním majetkem je, jsou věci, které byly alespoň část rozhodnou období ve vlastnictví, ale pak je tam nebo které přístupčily. Tak první věc jsou ty lhůty. Já sice nevím, jak během se týdnů budu zvládat korespondenci pozemkové úřady, ale to asi nebude to nejpodstatnější. Podstatné je, jak bude s tím lhůtami pro to vydání, že 12 měsíců mají církve na to, aby zjistili, zda nějaký majetek patřil, prokázali a předali, tak mně připadne na straně státu nevyvážená 3měsíční lhůta pro to, aby posoudil, zda všechny ty nároky jsou upravené. Já si myslím, že v této věci je nepochybné, že by ta lhůta měla být minimálně 12 měsíců také, protože si uvědomíme, že to bude proces, který bude velmi nárazový. Pokud tedy do 12 měsíců církve předají, pokud by předají a zorganizovali se tak, že předají zásadě ty informace, státu ty požadavky během jednoho měsíce, tak potom během 3 měsíců musí stát zhodnotit tisíce a tisíce žádostí a já nevím, jestli na to máme kapacitu, aby to bylo posouzeno. Takže to je první, podle mě skutečně vážná výtka, na které myslím, že bychom se snad i mohli shodnout a připravíme možná pozměňovací návrh. Druhá věc, která se týká toho užívání, ano, určitě není povinnost vlastníka užívat, stejně tak není povinnost státu vydat ty majetek, který užívá nebyl. To je jenom to je filozofická debata, určitě je to spíše politický pohled než právní. Já tady souhlasím s panem náměstkem. Já bych se spíš chtěl zeptat ještě k tomu ocenění. Já jsem úplně neporozuměl, asi je to moje chyba, jak tady pan náměstek říkal, že dostaneme k nahlédnutí případně ty konkrétní čísla pozemku a podobně. To se týká těch, z kterých bylo vypočítáno to ocenění, nebo se to týká těch, které vlastně stát předpokládá, že vydá, samozřejmě jich může být víc, může jich být méně podle toho, jak budou církve prokazovat. To mě zajímá, to znamená, a jestli zároveň ty informace o tom, z jakých konkrétních parcel, z jakých konkrétních pozemků se vypočítala, z té výměry se vypočítala ona náhrada, tak jestli tady jsou k dispozici veřejnosti všem, a jestli jsem tomu tady takto rozuměl, možná špatně, tak si to ještě můžeme vysvětlit. Jestli můžeme, je to pardon. Já vím, že budete, tak se to ještě také v podstatě zeptám a doplním to své volní vystoupení. Dotazem na pana náměstka, jestli je brán v potaz, pracuje se vlastně se seznamem, který byl připravován v souvislosti s těmi restitucemi a s návrhem toho zákona, který nakonec nebyl realizován v tom minulém volebním období, protože tam ty počátky jednoznačně zaznívaly a byl nakonec vyhotoven určitý soupis o ten zákon, teda majetku, který by měl být předmětem restitucí a trošku z toho vyjádření teď cítím, že vlastně to je zase otázka neurčitá, otázka toho vlastně, co církve vlastně jakoby doloží na základě této zákonné předlohy, pokud bude schválená. A druhá věc, na kterou bych tady chtěl také poukázat, a bývala se to kolegyně Weberová, v tom zákoně je prostě několik jinotajů velice podstatných, a není to jenom to, že se odkazuje v tom paragrafu 5 písmeno A na zákon z roku číslo 142 z roku 1947, čili prokazatelně právní předpis před rokem 1948. Tam je skryta řada dalších nuancí, které skutečně jdou až za onen záborový zákon prvorepublikový. Zcela určitě předpokládají určitou volnost výkladu těch právních ustanovení.
A tu domněnku, o které jsem tady hovořil v souvislosti s držbou nebo zprávou, to jenom potvrzuje prostě ten paragraf 2 té části, kdy říká nejenom ve vlastnictví, ale nebo které přistušuje registrovaným církvím. Protože s tímhle problémem se potýkalo v podstatě i Rakousko-Uhersko z hlediska naplňování právě občanského zákoníka a některých dalších úprav, které limitovaly nakládání s církevním majetkem a také ho považovali za majetek v podstatě veřejný, určení veřejným účelům. Takže on ten problém prvé pozemkové reformy v období prvé republiky byl o to složitější, že právě nebylo zcela jasné, jestli ten majetek, který církve tehdy spravovali či drželi, vlastní a zda se na jako takový celý tento majetek může ve své podstatě ta reforma stahovat a nebo je z toho právě vyloučený majetek, který de facto měli ve vlastnictví jiné organizace, to znamená stát nebo obce, nebo třeba nadace. Takže, nebo či jiné veřejnoprospěšné společnosti. Čili to je poměrně závažný moment. Jinak bych chtěl říct k tomu, co tady říkal pan předseda Vykonašel, pokud by mělo dojít prolomení té hranice na tu 48 a mělo být přehodnocováno i určité zákonnosti postupu podle dekretu prezidenta republiky, myslím si, že bychom tím spouštěli podstatně nové kolo restituční, které se týkalo nejenom církví. V podstatě by se s tím spustila otázka posuzování majetku odsunutých sudetských Němců, jeho zálohu, a to si myslím, že by bylo velice, velice špatné z hlediska i nástupnictví vůbec České republiky vůči Československu a republice Československé. Takže to by bylo zcela určitě pro komunistickou stranu Čech a Moravy nepřijatelné, takovéto zpochybnění. Byť rozumím tomu asi, co je tím dlouhodobě v některých politických kruzích sledováno. Děkuji. Jestli se někdo hlásí do obecné rozpravy. Ještě jenom reakce na to, co teď zaznělo posledně pan Jový Prospěče, což pokládám za trošku nefér. Nikdo tady nechce zpochybnit poválečné zákonodárství. K tomu máme opakované výroky ústavního soudu, jak z hlediska platnosti a vyhaslosti Benešových dekretů, tak z hlediska majetkových nároků znášených skrzevá, mimová instituce žalobama na vydání věci. Otázka jedinou, kterou kladu, je proč paragrafu 8 je písmeno A, které tam zcela zjevně nepatří. Strukturálně je to, se jedná v paragrafu 8 o majetky, které z úplně jiných důvodů dnešní chvíle nejsou vydávány, protože z nějakých důvodů stát má zájem na tom, aby taková věc vydávána nebyla, ať už se jedná o zastavěné pozemky, nemovité věci používané k plnění úkolů bezpečnostního sboru, stavby veřejně prospěšné a tak dále. A náhle je tam jakoby uměle členěno, pokud se jedná o věc konfiskovanou na základě dekretů, což upřímně řečeno v tom civilním, respektive nikdy nebylo, které se týkalo fyzických osob. Protože pokud došlo k těmto nezákonným postupům po 25. roku, po 25. roku, a byly třeba i na základě dekretů, ale nezákonné, tak majetek vydáván byl. A nijak to nespochybňuje naše rozdíly vztahy, ať už po válečném uspořádání nebo majetku sovětských. Ale to je poznámka, vím, že to je věc, která je, která bude samozřejmě sehrána
jako velké a zásadní a politické téma, přesto se domnívám, že je nespravedlivý. Já jsem nevěděl, jestli pan náměstek by mohl odpovědět ještě na tu otázku ohledně těch seznamů. To znamená, já stále nemám vyjasněno to, na základě čeho tedy je učiněn ten odhad, a chtěl bych odpovědět na tyto otázky. Za prvé, existuje a je veřejně přístupný, kvůli jen poslancům, seznam předpokládaného majetku, kterého by se měl dotknout vydání. Vychází, že ten seznam může být měněn na základě konkrétních věcí, jak jsme si řekli. A za druhé, existuje seznam majetku konkrétního, na základě jehož byla vypočtena ta finanční náhrada, a je tento seznam veřejně přístupný? Ano, prosím. Já si teda vyjádřím k tomu otázka. Co se týče seznamu vydávaného majetku, který opravdu bude vydávat, tak si tam neexistuje, protože tady si to mal už pan náměstek. Tam je spousta podmínek, které jsem tisklený, jsou tam ty výjimky, veřejné prospěšné stavěnáře a podobně. Takže v tuto chvíli máte hodnoženě říct, které pozemky, které nemovitosti budou vydány. Další věc je potom ten seznam, že toho bylo staré hodnota, nebo dokonce řekl tuto majetku. Tento seznam máme, to je na to kontál. Tento seznam je zveřejněn na internetových stránkách, protože to bylo veřejný systém. Ale já bych řekl, že zabrání nějakým nedorozuměním, nejsou tam jakoby jednotlivé položky. Je to seznam jině církevního na původním církevního majetku jednotlivých katastrálních území s rozlišením podle druhů pozemků, to znamená lesní půda, zemědělská půda a tak dále. Já děkuji za to odpověď, je to určitě přesné. Nicméně, myslím, že to, co říkal pan kolega na začátku té logické, asi u toho majetku skutečně musí být sledněny podmínky toho vydávaného, a nechci, že jenom domnívat, jestli ten majetek bude vydán za 40 miliard nebo za 100 miliard, to je nějaký odhad, který by měl být kvalifikovaný, může se ještě v řádu procent nebo 10%. Nicméně u toho druhého, kde se vypočítává ta náhrada, já myslím, že pro veřejnou kontrolu je naprosto nezbytné, ten majetek prostě byl zveřejněn co do konkrétních parcelních čísel, abychom skutečně věděli, z čeho se ta náhrada vypočítává. Já si prostě myslím, že u toho majetku, ze kterého se prostě vypočítává finanční náhrada, to znamená, my tady máme rozhodnout, že ta finanční náhrada je odpovídající, my bychom měli rozhodnout na základě toho, že budeme důvěřovat číslům, které ministerstvo kultury předkládá. A já si myslím, že to prostě není možné. Prostě to bychom si tady dělali z celého parlamentu z veřejnosti legraci. Pokud bychom nebyli schopni tady, ne tady, ale prostě kdekoliv na internetu jinde zveřejnit konkrétní parcelní čísla, konkrétní výměry, nejenom tedy na základě toho, že budu vědět druh lesní půdy v konkrétním katastru, že tam nikdo nikdy neuvěří, nebo možná to uvěří, ale uvěří to za 30 let někde v archivu a pak už bude pozdě, už bude vše zaplaceno. Takže já proto, abych se mohl rozhodnout, nebo abych mohl rozhodnotit to, jestli ten návrh je nebo není oprávněný a spravedlivý, myslím, že by měla být zveřejněna konkrétní pozemky, konkrétní čísla, ze kterých se ta náhrada vypočítává, abychom mohli samozřejmě vést tu debatu, kterou tady vedeme, i o tom, jestli je to nadhodnoceno nebo podhodnoceno a podobně. Druhá věc, kterou jsem chtěl říct, bude tady návrh, jak vyzval pan předseda, na přerušení, který já samozřejmě podpořím, ale zároveň bych si dovolil navrhnout, aby na příštím jednání a na každém jednání tohoto výboru o tomto zásadním zákonu byla přítomná buď ministryně kultury nebo premiér České republiky. Já si prostě nedovedu představit a přišiju si panu náměstkovi, a je to běžné, že tady náměstci samozřejmě suplují ministry. Prostě toto je tak zásadní věc, tak rozsáhlá věc, že si nedovedu představit, že by tady paní ministryně přišla, kdy jediný, kdo ji může nahradit relevantně z hlediska toho politického zázemí, je pan premiér České republiky, takže by se měli dohodnout a myslím, že to je věc, která pro mě klíčová, proto tedy budu navrhovat usnesení, aby výbor trval na účasti ministryně kultury na jednání o zákonu o církevních restitucích. Ještě někdo se hlásí? Tak požádám vás zpravodaje na návrh další. Já jsem fakt přijel poznámku k tomu, co říkal pan kolega, ten zapravil do postupu. Kdyby to bylo, tento požadavek byl signalizován předem,
tak bych samozřejmě účastnictví zajistil, i když dneska zasedá vláda. Máme zvyklost, že tady ministři chodí, pokud to uznají za hodné, že se běžně chodí náměstci, kteří jsou věcí, ale to se známe. Moje poznávka se říkala toho, že premiér ministrině nezastupuje, když tak práci. Ale jinak samozřejmě rozumím a domluvíme se. Já navrhuji, abychom přerušili tuto chvíli do příští schůze výboru a stanovili si nějaké rozhodné datum, do kdy mohou být ještě podány pozměňovací návrhy, pokud by někdo takový zájem měl. Já bych navrhoval, aby to datum bylo třeba 15. dubna, to se mi zdá jako poměrně rozumný termín, máme na to 10 dní, nebo může být na to dne neděle, tak je 18. dne, abychom měli případně možnost pozbírat pozměňovací návrhy, pak se následně rozhodnout, jestli se sejdeme ještě v průběhu pléna nebo až na další řádné výboru. Takže přesnění. Přerušujeme před ukončením rozpravy do příští schůze výboru, na které žádáme účast ministryně a pozměňovací návrhy jsou do schváleného. Někdo k tomu návrhu? Takže máme hlasy na poslanci, kdo je pro tento návrh. Jsou to všichni přítomní. Děkuji, končím projednávání za to, že udělám přestávku. Takže rozhovor Halo TV máme zde člena ústavně právního výboru sněmovny parlamentu České republiky doktora Stanislava Grospiče a téma je nadmíru vážné. Jedná se o církevní restituce, takzvané církevní restituce, přičemž vládní návrh zákona právě před chvílí projednal ústavně právní výbor. Takže jak probíhalo jednání? Dobrý den všem posluchačům. Ústavně právní výbor dnes zahájil projednávání vládního návrhu zákona o církevních restitucích, takzvaném vyrovnání se s církvemi a navrácení majetku. Je potřeba říci, že ústavně právní výbor tuto věc dnes nedoprojednal, přerušil své jednání, přerušil ho ještě v obecné rozpravě poté, co zazněly základní stanoviska jednotlivých politických stran. A tuto věc odložil na jednání příštího ústavně právního výboru. Ten důvod zazněl z řad pravicových poslanců, z úst předsedy ústavně právního výboru poslance Marka Bendy, s tím, že on otevřel otázku určitou, která se týká prolomení dekretu prezidenta republiky, a to ve smyslu toho, že mu vadí, že tento zákon výslovně říká, že by nemělo být přehodnocováno, zda podle dekretu prezidenta republiky byl či nebyl správně odnímán majetek případně církvím či řeholním řádům, které se dopouštěly tzv. Kolaborace či spolupráce s nacistickou okupační mocí v letech 39 až 45. My jsme jako komunisté deklarovali, že pro nás je nejenom nepřijatelný navržený zákon o vyrovnání se majetku s církvemi, ale o to víc i samotné prolomení hranice roku 48 a právě i roku 45, to znamená platnosti dekretu prezidenta republiky. Navrhli jsme také zamítnutí tohoto zákona, to jsme byli konzistentní s naším návrhem, který zazněl i na plénu poslanecké sněmovny v prvém čtení. A myslíme si, že ten návrh, který dnes tady zazněl, je velice nebezpečný, nicméně doplňuje onu filozofii, kterou česká pravice a i současná vláda stále více podsouvá veřejnosti. To znamená, začíná zpochybňovat i poválečné uspořádání a velice ráda by šla i na vstřícné slyšení požadavků slovenského landsmanšaftu. Já bych v této souvislosti chtěl říct ještě jednu věc, která je nesmírně vážná a my jsme na ní upozorňovali
v minulých měsících poslanecké sněmovny, když se projednával nový návrh občanského zákoníku. A dnes poslanci za vládní strany vlastně naší domněnku nebo naše tvrzení, která tehdy zaznívala z řad poslanců KSČM, potvrdili. Samotný občanský zákoník bude znamenat v podstatě prolomení restituční roku 48 a do určité míry usnadní a umožní individuální posuzování právě záboru majetku prezidenty na základě výnosů prezidenta, dekretu prezidenta republiky. Je to věc nesmírně vážná, potvrzuje se to, že skutečně existují politické síly, síly, které mají výrazný zájem na tom, aby individuálními žalobami docházelo k zpochybňování poválečného uspořádání a vztahu s Německem. To je tam právní pohled. Dá se říci, že občanská veřejnost to vnímá velice citlivě, tento problém, a negativně podle průzkumu agentur 80 až 90% občanů nechce žádné církevní restituce. Byl zde vydýchaný vzduch na ústavně právním výboru, protože přišlo hodně občanů, spoluobčanů se na to podívat, na to jednání, a mají tendenci vyjádřit svůj názor. Poskytne ústavně právní výbor, protože má tu možnost poskytnout veřejnosti hlas? Určitě. Pevně věřím, že poskytne. Ta diskuze bude pokračovat dále ještě obecnou rozpravu, než se dostaneme do rozpravy podrobné. A bylo zvyklostí, kterou respektovali všechny parlamentní strany, že se dával prostor i občanské veřejnosti, či veřejnosti odborné, či veřejnosti zastupující různá občanské iniciativy. Takže pevně věřím, že tak tomu bude i v souvislosti s tímto zákonem. A chci říci, že mě potěšilo, že zde byla široká veřejnost, byli tady zástupci různých náboženských organizací, a i oni se stavěli vesměs negativně k vládnímu návrhu zákona. Protože ten rozměr není jenom navracení o něch 134 miliard korun, které se dílem budou vracet finančně a hotovosti a dílem, nebo splácet státem a dílem budou v rámci teda tzv. Restitucí nemovitého majetku, zejména tedy pozemků, týkající se zemědělského podílu fondu nebo lesních pozemků. Ale ten rozměr vlastně navazuje i rovinu politickou, kterou my jsme jako komunistická strana několikrát zdůrazňovali, že církve nejsou schopny doložit vlastnictví k tak široce definovanému majetku. Měli ho pouze ve správě a v držbě. A to nic nemění na situaci, že komunistická strana Čechanově říká, pokud byl někomu neoprávněně v rozporu s platnými právními předpisy odňat majetek, nech je tato věc posuzována individuálně, ale s těmito restitucemi v této podobě, které nesmí zatížit celou českou společnost, nemůžeme souhlasit, a jsem rád, že společnost to také tak cítí a jednoznačně se proti ní staví. A poslední otázka. Pan Marek Benda odmítl z jeho slovy nějaké filozofování o majetku církvích a podobně, ale historici a další odborníci i právní experti říkají, že vlastně skutečně to bylo veřejnoprávní vlastnictví, že soukromé vlastnictví, že by mohla církev s tím majetkem nakládat, tak jak je to v moderní době soukromé vlastnictví chápáno, vlastně nikdy ten církevní majetek nebyl. A že nyní tím, že se předá do soukromého vlastnictví církvím, hrozí v podstatě předání části území dokonce cizímu státu jménem Vatikán a podobně. Občané na to reagují, protože tu republiku považují za svoji po dlouhých letech. Na to reagují velice negativně. Takže jak to vidí Stanislav Grospič, tento problém filozoficko-právní? Skutečně rakouské císařství se s tímto problémem potýkalo velice vážně. To je jeden z důvodů třeba josefínských reform. A my, když tuto věc budeme zkoumat z historického právního pohledu, což je nezapomenutelné a neopomenutelné, tak musíme vidět skutečnost, že rakouský občanský zákon z 1811 v
podstatě respektoval církevní vlastnictví, ale posouval ho do roviny veřejnoprávního, čili nedefinoval ho jako vlastnictví jakékoliv jiné soukromé. A protože v rakousko-uherském císařství existoval právní dualismus, to znamená, byla odlišná platná právní úprava pro země náležící ke koruně rakouské a ke koruně uherské, tak je potřeba v té souvislosti vnímat tu část rakouskou, k níž patřily i české země, že se celou dobu existence rakousko-uherského císařství snažili vlastně právně vypořádat s dohledem nad veřejným majetkem církevním a zabránit, aby byl účelově prodáván a bylo s němu spekulováno. V řadě případů tento majetek nebyl skutečně ve vlastnictví církví, byl ve vlastnictví veřejnoprávních korporací, ponejvíce obcí, případně různých charitativních nadací, které tento majetek vlastnili, či jej spravovali a výtěžky z toho byly směřovány na určité farnosti, určité církevní organizace. Ten majetek, které církve bezprostředně vlastnili, byl podstatně menší než ten, který ve skutečnosti měli ve správě či prostřednictvím těchto organizací drželi. A potýkala se s tímto problémem i pravá Československá republika, která navázala na právní řád Rakouska-Uherska v této souvislosti. A existuje řada expertíz a stanovisek, které vlastně toto limitovali právě, když se připravoval onen záborový zákon, který spustil prvou pozemkovou reformu. A při její realizaci tato skutečnost vedla také k tomu, že vlastně církevní majetek byl z velké části v podstatě vyňat z této pozemkové reformy, protože ten názor zněl, že vlastně se týká ponejvíce vlastnictví obcí a státu a ten nebyl předmětem pozemkové reformy. Takže děkujeme Stanislavu Grospičovi za obsáhlý, ale myslím velmi důležitý rozhovor v této situaci. Nebudeme ho déle zdržovat, protože ústavní právní výbor před jehož dveřmi právě stojíme dále jedná. Takže děkujeme a budeme se těšit při příštím projednávání, že už se občanská společnost i právní vědomí vládní koalice posune dál. Brzy na viděnou. Děkuji. Poslouchám.